Salam aleikum na utajované základně. Dnes to bude zajímavé, podíváme se na opravdu neobvyklý kousek hardwaru. Děkuji Uunkovi za zapůjčení. Tady se podívejte. Tady. Ne na mě. No, dobře. Tak si tedy něco o tomhle oděvu povíme. Arabský oděv, nošený v oblasti Perského zálivu, musí splňovat několik požadavků. Jednak náboženské, zakrývat příslušné části těla, potom chránit před sluncem, aby se člověk přes den nespařil. Musí chránit před chladem, protože večer v poušti přichází potom denním parnu chlad. Tradiční oděv mužský je tato kandora nebo dišdaš. Dišdaš je volný, pokotníky dlouhý, většinou z bílé bavlny, na zapínání nebo se jenom přetahuje přes hlavu. Zdobený je takovýmhle třapcem. Třapce jsou výměnné, v podstatě zastupují něco, jako je naše kravata. Jsou sundavací a zastandací. Šejkové a vážení muži si přes dyždašu oblékají ještě plášť, bišt, nebo aba se tomu říká. Tmavé barvy, nejčastěji černý, případně zlatem olemovaný a ti úplně nejmocnější celý zlatý. Hlavu pokrývá gutra. Podle města Kufí se jí říká i Kufia nebo Kefia, kterou drží černý provaz agal. Agal je z propletených silných provazů, zhotovených z velbloudí nebo ovčí vlny a dřív to býval nástroj na svazování noh velbloudům. Pod gutrou se nosí ještě malá čapka, takia, která brání tomu, aby se gutra, ten šátek, nepropotila. A čepička připomíná klasickou muslimskou modlitební čepičku. Při cestě do zemí Perského zálivu si samozřejmě takovýhle oděv, Arab by řekl formální oděv, můžete koupit. Ve stánku se suvenýry, 170 dirhamů, ovšem je možné za zhruba 250 dirhamů sehnat i kvalitní namíru od krejčího. Například královský krejčí má síť dílen Al-Madani, kde za takovouhle cenu jde oděv na míru získat. Barva toho mužského oděvu je většinou bílá, samozřejmě může být černá, šedá nebo hnědá. Ta bílá je nejpraktičtější kvůli tomu slunci, odráží nejvíc slunečního záření a tudíž pohlcuje nejméně tepla. Jak ale udržet takovýhle světlý oděv v čistotě? Většina mužů to ku podivu dělá tak, že má třeba 50 dyždaš a během dne jich prostě několik vystřídají. Ženy samozřejmě nosí buď evropské oblečení, anebo tradiční šaty dželabia a přesto obvykle na veřejnosti ještě přehozený taky takový pláštík, většinou černý, abáju. Abáju ženy doplňují šátkem, zvaným šajla, který samozřejmě kryje vlasy, jenom neprovdané dívky mají právo chodit bez šátku. Je to asi jako u nás, kdy dřív svobodné dívky nosily jenom věnečky a vdané ženy čepce nebo šátky. Šátek se dá uvázat různě kolem hlavy, a nebo se jim dá zakrýt i obličej a nechat koukat jenom oči. Výhodu to má hlavně při písečných bouřích.
Když už si takovýhle oděv turista koupí, je to hezký suvenýr, ale nedoporučuje se osobám nemuslimského vyznání nosit na veřejnosti. Mohlo by to být považováno za projev neúcty. No a tak na to MSSVR se podíváme tedy asi příště.